Zatímco se Evropa nadále řítí elektromobilem proti zdi, Číňané mnohem lépe vědí, po jakých autech Evropané skutečně touží. A já tady dnes jedno takové mám. Dongfeng Mage. Čínský výrobce Dongfeng je druhou největší automobilkou v Číně. V Česku už má vybudovanou slušnou prodejní a servisní síť. Třeba já se byl podívat ve Slaném. Slovo Dongfeng znamená v překladu východní vítr z tehdy populárního budovatelského rčení východní vítr převládne nad západním větrem. Jak už to tenkrát mohli vědět. Takže toto krásné auto se vlastně jmenuje Východní vítr kouzelník, ale pojďme mu raději říkat jeho oficiálním názvem. Mage má ambice pořádně zamíchat kartami v segmentu SUV, kde dominují korejské a evropské značky. A díky kombinaci ceny, výkonu a technologií má našlápnuto velice dobře. Já jsem s ním strávil pár dní a v tomto videu vám povím, co mě překvapilo, co mě potěšilo a kde má naopak ještě rezervy. Tak pojďme na to. Design je subjektivní záležitost, ale myslím, že Mage se za svůj vzhled stydět nemusí. Má moderní dynamické linky, které hodně připomínají evropskou, ale i japonskou konkurenci. Přední části dominuje dravě tvarovaná maska a úzké LED světlomety. Auto působí robustně a sebevědomě. Šmrc mu dodává i černá metalíza. Zadní část vypadá hodně sportovně. Má dvojité vertikální třetí brzdové světlo u spoileru, difuzor a designově tvarované 4 výfuky. Ty jsou ale falešné. Co se rozměrů týče, SUV je dlouhé 4650 mm, široké 1905 mm a vysoké 1630 mm. Zpracování karosérie je na dobré úrovni, lícování dílů je přesné. Nad tím se poslední dobou podivuju u většiny čínských aut. Ta kvalita šla neskutečně nahoru. A teď se podívejte, co ten kouzelník ještě umí. Je vám zima, auto je studené. Tady na klíčku pár vteřin podržíte symbol kruhové šipky, abrakadabra a auto samo nastartuje. Když nikam nepojedete, samo se podle nastavení třeba za 10 minut vypne. A nebo ho můžete vypnout úplně tím samým způsobem. Díky rozvoru 2775 mm slibuje dostatek místa uvnitř, tak se podíváme. Interiér je osekaný jak kámoš po rozvodu, přesto je to místo, kde Mage opravdu boduje. Opět vás překvapí kvalitou materiálů a zpracováním. Palubní desce dominuje obří dotykový displej infotainmentu. Systém je rychlý a podporuje konektivitu. Bohužel česky nebo slovensky zatím neumí. Co se týče výbavy, už v základu dostanete spoustu prvků, které byste u konkurence museli připlácet. Třeba parkovací 360-stupňovou kameru v HD a další vychytávky. Fyzická tlačítka najdete pouze na koženém volantu. Odkládacích prostor je tady opravdu hodně. Některé jsou praktické, některé už svým přístupem poněkud nepraktické. Co se mi ale líbí asi úplně nejvíc, nejsou tady žádné otravné asistenční systémy. Sedadla z umělé kůže jsou pohodlná s dostatečnou oporou i na delší cesty. Co ale může někomu vadit, nejsou vyhřívaná natož ventilovaná. A ten prostor tady, a nejen tady, vzadu mají cestující spousty místa na nohy i nad hlavou. Dongfeng opravdu chytře využil své rozměry a Mage nabízí prostornost srovnatelnou s většími SUV, ale za cenu levnějšího kompaktu. Hned se zajdu podívat, jestli vůbec bylo nějaké místo pro zavazadlový prostor. No tak kufr je solidní. Objem zavazadlového prostoru je 480 litrů po roletku a 1683 litrů po sklopení opěradel zadních sedadel. Bez problémů pojme rodinný nákup nebo víkendová zavazadla. A teď možná to nejdůležitější. Co je vlastně pod kapotou? Kde pak elektřina? Tady pracuje 1,5 litrový přeplňovaný benzínový čtyřválec s výkonem 145 kW, což je 197 koní. Točivý moment 305 Nm je slušný. Výkon je přenášen na přední kola přes 7stupňovou automatickou dvouspojkovou převodovku. Nejvíc mě zajímaly dvě věci, motor a podvozek, tak postupně.
Co se výkonu týče, zrychlení z 0 na 100 proběhne za solidních 8,2 sekundy a maximální rychlost SUV zvládne 190 km za hodinu. Motor je pružný a má dostatek síly. Ale cítím malé zpoždění turba, takže vám na začátku nedává tolik výkonu, jak byste očekávali, ale pak se vám odmění dostatkem tahu dozad. Při vytáčení je motor velmi živý a skutečně až ohromí. 7stupňová převodovka taky nikam nespěchá, ale když nikam nespěcháte ani vy, tak řadí příjemně a hladce. Podvozek skvěle žehlí nerovnosti, což oceníte především na našich silnicích. V zatáčkách je auto stabilní, pociťuju jen mírné náklony, ale nečekejte, že bude vždy držet jako přibité. Pořád je to rodinné SUV zaměřené na pohodlí. Jízda se dá přirovnat ke klidné plavbě. K té přispívá i skvělá víceprvková zadní náprava. Spotřeba benzínu se podle očekávání pohybuje v rozmezí 6 až 8 litrů, což je v normě u této kategorie vozů. Bez elektrifikace slušný. Řízení je příliš lehké, postrádá přesnost, je spíš takové pohodové, uvolněné, odpovídající charakteru SUV. Avšak díky poloze za volantem vám může přijít sportovní. Každopádně ten pocit můžete dohnat ještě nastavením jednoho z jízdních režimů Sport. Právě režim Sport zostří charakteristiku plynového pedálu a převodovka drží každý rychlostní stupeň o něco déle a samotné řazení je rychlejší. Jak už jsem říkal, asistenční systémy tady prakticky nejsou, nic tady nepípá, nic vám nenadává, že neumíte řídit. Je to taková stará škola, to je neuvěřitelná pohodička, neuvěřitelná. Páni. Modernímu SUV samozřejmě nesmí chybět full LED světlomety s opravdu skvělou svítivostí, šířkou a rovnoměrností světla. Systém automatického zapínání a vypínání dálkových světel tu však není, takže hezky ručně. Musím říct, že jsem si jízdu docela užil. Víte, kolik to stojí? Pro prvních 500 zákazníků 599 900 korun. Na Slovensku 23 990 euro. Za tohle všechno? Jsem opravdu zvědavý na to, jak se auto bude na českém a slovenském trhu dařit. Takže jaký je verdikt? Dongfeng Mate je pro mě velkým překvapením. Nabízí skvělý poměr ceny, výkonu a výbavy. Má moderní design, prostorný a kvalitní interiér a komfortní jízdní projev. Samozřejmě nějaké drobné mouchy se najdou. Někomu může vadit absence pohonu všech kol nebo zatím méně známá značka na trhu. Ale pokud hledáte SUV pro rodinu, které vás nezrujnuje a nabídne vše v jednom, Mate je velmi zajímavou volbou. Rozhodně vám doporučuji zkušební jízdu, abyste se ujistili, jestli SUV vyhovuje vašim potřebám. Věřím, že vám tento kouzelník dokáže vykouzlit úsměv na tváři. Děkuji za sledování a u další recenze ahoj.